já to nemůžu pochopit. Já to nemůžu pochopit, protože se říká, že Češi jsou závistivý, nepřejícný národ, tak asi to na tom nebude a s tou společností to nebude. Tak špatně se to blbě takhle říká, jo, když se to jedná o mě. Ale nechápu to, protože já jsem tam řekl naplno, říkám, já mám dva byty, mám auto, mám práci slušně placenou a řekl jsem to tam naplno, protože a v tu chvíli jsem myslel, že jsem se tím aj odpravil, ale stejně jsem říkal, tak já přece nebudu říkat, že nežiju líp, mě před 8 lety takhle nechali lidi vyhrát. No, jsem sám z toho překvapený a já to do dneška jako nepobírám, jako nechápu to úplně. Mm-hmm. A navíc jsem prej druhej na světě, kterýmu se to takhle povedlo. Ale přál jsem si to, nebudu říkat, že jsem si to nepřál. Přál, já miluju hry, jsem vlastně částečně jí řek a Řekové hrozně rádi hrají, mají rádi hry, vlastně to patří k jejich mentalitě. V tom prvním díle, v té první sérii to bylo 11 milionů, teď to bude 5 milionů. Co se s těmi 11 miliony tedy všechno stalo a co se stane s těmi 5 miliony? Po zdanění 4 miliony 250 tisíc korun. Já jsem si přál, aby jsme byli rodina pohromadě, takže já jsem to investoval do druhého bytu, že v jednom, v tom menší bych byl já a rodina ve vedlejším. A z toho se šlo, takže já jsem si za těch 8 let udělal obraz, že to taky asi nebylo sympatický některým, že jsem řekl, že to všechno budu dávat do sebe, do toho, co si přeju. A ono to nevypadá hezky, ale já jsem opravdu udělal spoustu a nevrátilo se to tak, jak jsem to očekával, takže jsem byl i zhrzený, naštvaný a jak jsem říkal, mě to motivovalo ještě i z pomsty. Já jsem to říkal na začátku a víte, to jsou taky drsný, jako Angelika, ta taky říká, Joffrey, já se pomstím. A komu jste se chtěl pomstit? Já, víte co, já vám to řeknu takhle, já jsem mýval mládí taky nějaký mindráky a lidi zamindrákovaný, to není příjemný do společnosti, tak jsem byl uzavřený do sebe. A samozřejmě doma v té rodině bylo to složitější. No, neměl bych o tom mluvit, ale abych to vysvětlil. Tak jsem nesnášel to, když se neříkala doma pravda. Já jsem uslýchával doma, byly to polopravdy a ustupovalo se těm slabším v rodině a i v těch vzdálených příbuzných. A mně se to odmala nějak nelíbilo, příčilo se mi to. A potom z toho, když jste takhle v rodině a pořád vlastně ten konflikt chodí, tak vlastně vás brali za takového, jako že mi to nedochází nebo tak, no a tím jsem jim to vrátil. Tady v podstatě ani nešlo o ty peníze, tady došlo, že vlastně, jak mě považovali někteří, neříkám všichni, za toho blbce, tak já zase tak blbej nejsem. Ono možná tak můžu působit, ale nejsem. Já velice dobře vím a přemýšlím, ale samozřejmě mám tady tu 13. komnatu taky vzadu, že jo, takže chtěl se do toho dostávám do takové situace, do které nechci, takže... Takže jste si chtěl něco dokázat sobě samozřejmě na jedné straně, ale celý i těm druhým, život, ale i těm život. Druhým, že jste schopen něčeho celý, většího. Celý život, nenaplnění toho, čeho jsem si přál, největší, vlastně já jsem přišel na to, že v těch 17 mi začaly ty deprese s toho, že jsem nebyl baleťákem, tanečník, já jsem to miloval, já jsem věřil, že tím budu. A to mě likvidovalo vnitřně, do dneška nemůžu jít na klasický balet se podívat, i když mě to láká, ale neskutečná bolest. A to herectví mi to může kompenzovat a právě v tom Španělsku, jak jsem se na to dostal, tak pro mě to byla dvojnásobná výzva a proto jsem se tam strašně jsem se s tím pral. Máte nějakou vytouženou roli? Já vytouženou, no, strašně mám rád Moliéra. Ten vlastně čerpal vlastně z těch starých římských, řeckých her, že jo, z antiky. Cyrano z Bergeracu, to je v té španělštině, ještě když to říkáte, to je... To by se možná s tím nosem na vás i tak trochu... Jo, ani by nemuseli maskovat, no. Tam je opravdu, jak ty hry Shakespearea miluju, tam je to nádherně do dnešní doby, ten nadčasový, přesně ta kritika, tohleto, jo. Teď jsem byl, pan Vlasák hrál krále Líra, no to bylo nádherný, a jak to bylo trefný, jak ten život jde a najednou se v tom najdete. No. Takže to jsou takové vysněné role. Tak toho Moliéra, Shakespearea, to jsou vysněné, tak víte co, já nejsem herec, já fakt mám jenom 5měsíční kurz, ale rád chodím do divadla, miluju to, a takhle, když se do toho dám, tak takhle to saju. Jo, ale i když jdu třeba na představení, jak byla Simona Stašová, jak hrála Shirley Valentine, když jsem to viděl, týkalo se to žen, v publiku sedělo víc žen, ale já jsem ji normálně takhle úplně vysával. Takhle jsem byl naštvaný, že jsem zapomněl brejle, že na dálku, že jo, takže jsem pořád dělal s očima takhle. Ale úplně neskutečný vzrušení, prostě jako, to je ta hra, jak vám říkám, teď najednou to prostě do sebe berete a strašně to potřebujete. Je to elixir, miluju to.
Už ani kino mě tolik nebaví, jak tohle. Ale jak jste, víte, co bych si přál? Třeba i v malém divadle, ale to, co si asi každý herec přeje, hrát to, co to, a ono se to málo kterýmu povede, že jo, musí brát i jiné věci, no. No, ale já nejsem herec, jo, takže to je takový... To jsou sny. To jsou sny. A teď uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. Aspoň jsem to zkusil a zkouším. Další dotazy? Tady k těm rolím naši čtenáři by vám teda doporučovali roli Drákuly, že na to byste se tady hodil. Jo, no vyslal. Maďarsko možná. Tady čtenář Vojtěch se ptá, ahoj Vlado, chci se prosím tě zeptat, neber to nějak osobně, ale dostal jsi za to, že jsi tam šel po druhý něco slíbeného od Primy, myslím jako když by si nevyhrál, takže by ti stejně dali nějaký cash. Já mám doma smlouvu, takže kdyby lidi viděli smlouvu, kterou samozřejmě teďka nemůžu, je tam nějaký čas, v žádném případě. Kdybych tam šel jako návštěva, tak by se možná na něčem dalo domluvit, že jo, kdybych přitlačil, že jo. Nebudu říkat, že když jsem tam před 8 lety nebyl, že by jsem šel, takže bych samozřejmě si třeba o nabídku řekl. Ale dostal jsem to, že tam můžu jít soutěžit, takže žádný. Měl jsem úplně standardní podmínky jako všichni ostatní a ty jsou splněny, takže jako nic víc jsem neměl. Během té soutěže samozřejmě každý, co tam byl, tak dostával nějaké peníze, co byly ve formě, kdy nepracoval a byl v té soutěži, že musí každý platit byt a tyhle ty věci kolem. Takže to bylo. K tomu vlastně se tady i ptá Karel Melger, kde si myslíš, že Eva vzala informace o tom, že bylo všechno podvod a ty si inkasoval pouze 2 miliony za to, že to celé vyhraješ? No, to se tam rozšířilo, to bylo ještě, když se tam vrátili na ten večírek, oni se tam sedli a já se mě teda padali oči z důlku, že 2 miliony si nechám, nějaký miliony někomu dám, že to bylo domluvené, no, totální nesmysl, totální hloupost a že to ona vymýšlela, tak... Konspirační teorie. No a na to byli experti, že jo, tam to a pravda se ukáže a takovýhle ptákoviny. Fanoušci no. Z Brna taky píšou, kdy navštívíte Brno a jestli tam ještě bydlíte. Mám doma, vypadá to, že budu v Šlapanicích u Brna a samozřejmě přes Brno jezdím pořád, že jo, moje matka tam bydlí. Ty momentálně mám u sebe, takže Brno, Ostrava, to tehdy, bylo by to fajn, kdyby to bylo jako Česko a Slovensko, jak to bylo před 8 lety, že se fakt jezdilo po Taši až po Košice. No, ale teď si to člověk musí dělat sám, tenkrát jsme byli pod agenturou, tak to bylo snažší. No, ale samozřejmě do Brna jezdím, že jo, tak jsem se tam narodil, že jo, to člověk tam jde, tak... Mila píše, gratuluji a přeji sílu k zvládnutí vašeho vítězství. Věříte v Pána Boha? Já jsem věřící, já nevím, jestli je to Ježíš Kristus, je to Allah, nebo je to Buddha. Já věřím, něco na tom je vždycky, když se cítím, že nemá nic smysl a jsem, a to je paradox vždycky, v tom nejtěžším se mi vždycky změní život. Poznal jsem přítel, kdy mi bylo nejhůř, kdy jsem tady už opravdu měl z posledního, říkám, tak co teďka, jo, teď se budu stěhovat do Madridu, připravoval jsem byt, dělal jsem od nevidím do nevidím, opravdu 14, a teď říkám, bože můj, tak jak už, protože už jsem opravdu to, a najednou zase změna. Vždycky v tom nejhorším přijde nějaká změna, fakt to mám celý život, někdy si říkám, abych nevím, buď je to řízený z vrchu, nebo si někdo s náma hraje velkou počítačovou hru nějaký tam v nebesích, nebo tak, ale nevím, a i taky kus štěstí člověk musí mít, tak asi máma i v tom štěstí. Nevím. A ještě Frank se ptá, Vladko, co si myslíš o lidech, co nemají nic víc na práci, než čumět celé hodiny na vyvolené? Neměli by jim zrušit podporu a sociálku? Tak to je taková nějaká trošku rejpavá otázka. Mm. No tak... se dívá, tak se lidi dívají, zapnou si kanál, jaký se dívají. A podporu a sociálku, no to nevím, proč se mě na to pán ptá zrovna mě teda. A teď ještě teda jeden. Já nevím, potřebuje asi, já nevím, výpis, kolik jsem měl zaměstnání, kde jsem dělal, nebo já nevím. Takže spíš mířil na ty diváky, kteří se napisali. Jo, na ty diváky, tak to se omlouvám, tak jsem to špatně pochopil. Že mají dost času to sledovat vlastně, že nepracují. Tak já si myslím, že co se týče třeba tady u nás zemích, tolik lidí tam není. Jako třeba v zahraničí, kde fakt jako konkrétně to Španělsko víme, jak je tam taková ta velká krize. Takže tam těm lidem to možná nějak je to povzbudí přemýšlet o životě nebo tak. Nebo... Já si myslím, že to nebyla zase tak hrozná zábava. Víte, já když jsem slýchával před 8 lety teďka, jo, to byla blbost a nikdo to. A všichni přitom všechno věděli, jo, takže jsem to taky nechápal. Tak zase to tak hrozný snad nebylo. A poslední teda, Vlado, upřímně, co říkáš na to, jak Prima celou soutěž zničila? Mám na mysli nerespektování pravidel, nadržování soutěžícím, samotný výběr soutěžících, který neproběhl zcela podle pravidel, že soutěžící se nesmí znát. A kdo sledoval online, ví, o čem mluvím, kdo ne, tak nepochopí. Ale díky za upřímnou odpověď a kašli na blbečky a užij si zaslouženou výhru.
Já se musím přiznat, že teprve včera jsem viděl nějaké záznamy a právě jak je to